Ahoj, lidé dobří. Máme 20. dubna. Minutěnku. A zamyšlení pro dnešní den s názvem Dokonáno jest. V hrozných mukách, ponížení, opuštěnosti a potupě, po ztrátě všeho, končí se život Ježíšův, ale ne jako život poraženého, nýbrž jako život vítěze. Ježíš vidí celé své dílo a může volat. A takové a také volá světům, věkům. Dokonáno jest, to znamená, dospěl jsem k cíli, podle řeckého textu. Splnil jsem svůj úkol, své poslání. Končí. Stojíme uchvácení v zamyšlení. Není nic blaživějšího, než moci říci na konci života. Vše jsem dokonal a splnil, co mi Bůh uložil. A Ježíš může říci, nejen dokonáno jest, ale i dokonalé jest, božsky svaté, veliké. Umírá se všemi znaky nejdokonalejší svatosti. Z kříže září skvoucí ctnosti, projevené na nejtěžších, za nejtěžších okolností. Vrcholná láska k Otci a duším, jimž vše odevzdává. Otci svůj život a dílo a duším to dílo, jež je Otci dáno jako výkupné za spásu světa. Ač od Otce opuštěn, umírá v extázi vrcholné lásky k němu. Je mu zcela oddán a podán, poslušen, důvěřuje. A tak jeho smrt není pouze nejdražší v očích božích, ale je vzor a koruna a pramen každé šťastné smrti. Obětujeme často Otci Ježíšův život, Ježíšovu smrt jako prosbu, aby i naše smrt byla svatá, abychom s pohledem na celý život mohli volat. Dokonáno jest. Amen.